Vítám diváky YouTube kanálu Modelhobby magazínu u dalšího pokračování rubriky Tiskneme 3D. Tentokrát jsme se vrhli na celkem těžký a složitý projekt, kterým je funkční RC model letadla. Jak možná někteří poznají ze siluety tady toho trupu, který je v rozloženém stavu, jedná se o letoun Spitfire. Tento letoun je samozřejmě velice slavný z období druhé světové války. A my jsme si podklady získali od českého vývojáře nebo tvůrce těch podkladů a to je 3D Lab Print. U 3D Lab Printu máte na výběr ze 4 modelů druhoválečných stíhaček a kromě Spitfireu najdete v nabídce P-51 Mustang, P-47 Thunderbolt a potom také ještě zástupce druhé válečné strany a to je Messerschmitt Bf 109. V době, kdy my jsme ty podklady získali, byly k dispozici pouze STL kódy. Tam po tomhle návodu musíte samozřejmě ty STL kódy vyprodukovat do G-kódu, to znamená udělat prohnat je slicerem. A nelze bohužel použít například slicer, který je k dispozici s tiskárnami Original Prusa. Musíte k tomu použít jiný program. V návodu od 3D Lab Print jsou uvedeny dvě softwarové řešení a tím prvním je Matter Control a tím druhým je Cura nebo Cura, a se to píše. Oba dva tyto softwary jsou zdarma a my jsme vyzkoušeli oba dva pro vytvoření těch G-kódů. Doporučen je ale software Simplify 3D, kdy ale tento software stojí $149, což je nějakých 3600 korun. Pokud se rozhodnete čistě tisknout toto letadlo a nemáte v plánu v budoucnu dělat nějaký složitější projekty a vytvářet a slajsovat záležitosti, které přesahují možnosti těch softwarů zdarma, tak samozřejmě je ta investice zbytečná. Pokud ovšem máte takovýhle plány, tak pak asi ten Simplify 3D můžeme doporučit. Od té doby, to znamená zhruba půl roku zpět, co jsme ty kódy získali, ubylo hodně vody. A v tuhle chvíli už 3D Lab Print nabízí dokonce i G-kódy přímo pro tiskárnu Prusa i3 Original verze MK1, zatím ne pro MK2, což je výhodou pro ty, kteří mají tiskárnu Prusa i3 Original a chtějí čistě tisknout. Potom také ale nabízí ještě STL kódy, které je možné slicovat ve programu Slicer, který jsem zmínil a je dodáván s tiskárnami Prusa i3 Original. Takže samozřejmě ten vývoj běží dál, tvůrce nezaspal a samozřejmě se snaží přizpůsobovat požadavkům uživatelů. Takže to je to, co se týká těch programů. Já jsem se setkal se dvěma problémy. Když jsme připravovali podklady v tom Matter Controlu, tak ten samozřejmě tiskárnu MK verze MK2 nezná. Takže tam jsem se setkal s tím, že ve chvíli, kdy ten projekt byl dotištěn, nebo ty jednotlivé díly, tak se hlava a osa Z vrátily do domácí pozice dolů a osa Y se vracela také, takže tím pádem vlastně to celé hrnuli dopředu a trošku nám lámali některé ty díly. Čím to je, bohužel nevím, ale samozřejmě tím, že my jsme exportovali do G-kódu ze softwaru, který vůbec tu tiskárnu nezná a ta tiskárna má určitě jiné niance v těch tiskových kódech, tak tam asi může být nějaký ten problém. Ale i tak se nám podařilo díky Matter Controlu ty jednotlivé díly vytisknout bez problémů. Pak jsme ještě teda použili program Cura a tam musím říct, že jsme se ani k tisku nedostali, protože nám zničila tiskovou podložku. Co se stalo? V podstatě před tiskem, což nás zaujalo, se snažila tiskárna skalibrovat tiskovou hlavu, protože verze MK2 má teda tu sondu, kterou pro kalibraci, ale potom, když se dostala do té krajní polohy, tak se vlastně zarila do té podložky a to ta rozhavená hlava úplně, jak vidíte na té fotografii, zničila tu podložku. Čím to je, bohužel nevím. Takže to je to, co se týká nějak přípravy těch podkladů. Co se týká tisku samotného, tak musím vyzdvihnout podložku u tiskárny MK2, protože jsme získali nebo obdrželi několik dotazů od našich čtenářů, zda opravdu ta podložka má takovou přilnavost,
toho materiálu k tomu povrchu, jaká je prezentovaná. Obava byla samozřejmě z toho, aby tyto díly, které, jak třeba můžete vidět tady u toho křídla, a jsou velice tenké a mají vlastně styčnou plochu tady nějaký 2 mm, aby se tam vůbec udrželi. A musím říct, že se udrželi naprosto bez problémů. Jedinou úpravou pro ten tisk bylo očištění podložky IPOU, odmaštění v podstatě, a pak už ten tisk probíhal bez problémů. Když se tiskne na sklo, tak samozřejmě podle návodu musíte pečlivě připravit, nastříkat ultra držícím vlakem na vlasy pro ženy, to možná používají i muži, a je to takový elaborování. Tady já jsem akorát musel ještě vlastně, když jsme tiskli, tak se stávalo ze začátku, že třeba tam se odchlipovaly některé ty díly, a po konzultaci v Prusa Research jsme zjistili, že tam mám špatně nastavený, řekněme, doraz osy Z, takže vlastně ta tiskárna MK2 umožňuje přímo během tisku dolaďovat tu osu Z po tisícinách milimetrů a můžete vlastně dotlačovat, řekněme, tu hlavu do podložky, tak aby to tisklo opravdu rozpláclo ten materiál na tu podložku. Po této radě se ten tisk zdařil úplně perfektně, takže s tímhle problém nebyl. Ještě bych zmínil, že jsme tady tisky z materiálu PLA. A také bych ještě zmínil, že trošičku na těch vytištěných dílech jsou vidět takové přesahy. Ty přesahy vznikly tak, že vlastně ta tisková hlava s tím materiálem vyjela mimo perimetr a je to dáno i tou tloušťkou, jak vidíte, ten profil je opravdu velice tenký, jo, takže tam není divu, ale tyhle ty přesahy se dají lehce odloupnout, trošku zapilníkovat a je to v pořádku. Konstrukce, kterou 3D Labprint udělal pro ty letadla, zaručuje relativně vysokou pevnost a samozřejmě i lehkost. Když se podíváme třeba na profil křídla, tak tam jsou různé polopřepážky, přepážky jsou ještě vylehčené kruhovými otvory. Ta konstrukce je neuvěřitelně promyšlená a jak vidíte, tak samozřejmě drží. Jo? I když se třeba ten materiál lehce prohýbá, vemte si, že ta tloušťka toho tisku je ani ne milimetr, to je velice tenká stěna z toho materiálu PLA, tak je to velice promyšlené. Můžeme se ještě podívat třeba tady na čumák, kde zase vidíte tu různou soustavu přepážek a polopřepážek a já nevím čeho všeho. Tady se potom vloží vlastně lože pro elektromotor a tam máte na výběr potom ze tří, který máme tady. Záleží to na tom, jaký elektromotor budete chtít použít. Já jsem velice zvědav, jak tento model bude létat. Zase to svěřím Petrovi Žákovi, což je redaktor pro leteckou část našeho magazínu. Vy se dočtete v čísle 10/2016 model hobby magazínu to, s čím jsme se setkali. Samozřejmě teď jsem nějaké ty věci řekl. Dočtete se tam také to, jak dlouho ten tisk celkový trval. To znamená, zase si vypočítáme, na kolik nás díly přišly, elektřina, spotřeba materiálu a také se dočtete samozřejmě, kolik stálo vybavení. To asi vše. V následuje video, kde uvidíte letový test tohoto Spitfirea a já už se těším na to, že se třeba v budoucnu pustíme do dalšího nějakého projektu. Třeba si vytiskneme Messerschmitta BF109, aby jsme mohli dělat souboje. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit s vámi, s diváky Model Hobby magazínu YouTube kanálu, na viděnou při dalším pokračování rubriky Tiskneme 3D.